Ahoj přátelé, dneska bych vám rád ukázal video o tom, co se stalo s Legacy od té doby, co jste viděli poslední díl, to znamená od té doby, co začalo jezdit. Podíváme se na to, jak jsme ho upravovali a také, co se stalo nakonec. Takže dámy a pánové, já jsem za Tomášem do Orliček, tady s Legacy a včera jsem říkal, že to auto najede 100 000 km. Tome, můžeš nastartovat, prosím tě? Ale než si pustíme tuto epizodu, dovolte mi představit našeho sponzora, bez kterého by toto video nevzniklo. Společnost Car Vertical shromažďuje data o ojetých vozidlech a poskytuje tak nám, jako bláznům do starších aut, cenné informace o historii vozidla. Již několikrát se nám stalo, že report obsahoval velice důležité informace, jako například zde stočení tachometru na našem multivanu o téměř 100 000 km. Avšak nejde pouze o kilometry. V reportu lze také nalézt další informace, jakožto kontrola odcizení, údržba, možné poškození anebo také fotogalerii. Pokud byste chtěli získat slevu na pořízení reportu, odkaz najdete dole v popisku pod videem. V minulých dílech jsme se snažili Legacy dát do pořádku hlavně mechanicky. Nastala tedy doba udělat i pár kosmetických vylepšení. Tahle nehezká lišta přijde pryč, protože tady máme novou lištu. Ze spoda kufru byl nehezký flek od přílišného čištění. Doma jsem také vyhrabal nějaké staré disky s nějakými pneumatikami. Trošku jsme potunili tažné a koncovku výfuku. Spodky dveří byly trochu orezlé, přišla tedy na řadu univerzální VD40 a jemný směrkový papír. Toto prosím na nových lacích nedělejte, u tohoto je to celkem jedno. Z celkem zjevných důvodů nefungovala ani zásuvka tažného, dali jsme tedy úplně novou. Opravdu se mi nelíbilo, jak bývalý majitel vyřešil přechod z automatu na manuál, tím, že tak nějak prapodivně nařezal středový panel a nasadil na to sukničku z Imprezy. Pak mě velice trápil hlučný výfuk. Všimněte si zde prosím toho skvostného napojení na středový díl. Výfuk mým odhadem z jedničkové dieselové oktávě a pro jistotu vykuchaný. Na dlouhé trasy to auto bylo naprosto nepoužitelné, protože výfuk duněl a hlučel neuvěřitelným způsobem. No, poslechněte si ho sami. Koupil jsem tedy náhradu originálu a poslechněte si to auto nyní. No a když Kubu pustíte k autu, které není podle jeho představ, už ho nejde zastavit. Podívali jsme se tedy na lak poškrábaný za léta provozu po lesích a loukách. Tady je to neleštěný. Tady je to vyleštěný. To je prostě neuvěřitelný. A všechny šrámy jsou pryč? Pervo. Pervo. Výžír. Tyjo, to je blesk. Jak blesk. A potom už nezbývalo nic jiného, než zajet na myčku, auto pořádně usušit a nakonec udělat pár fotek. Usušeno. Pojďme si ještě připomenout, jak auto vypadalo, když jsem ho koupil. A jak vypadá teď. Taky bylo potřeba auto pořádně otestovat, jestli funguje správně mechanicky. Pak jsme udělali menší výlet nejlevnějších kombíků v LPG do Jablonce nad Nisou za kamarádem. Dva vraky, oba dva v kombíku, oba dva tak přes 20 let starý. A oba dva v plynu. VR Carfence jede na výlet.
No a nakonec jsem auto protáhl Orlickými horami a skončil u kamaráda Tomáše v Orličkách. Skončil, doslova. Včera jsem říkal, že to auto najede 100 000 km. Tome, můžeš nastartovat, prosím tě? Pak asi můžeš cípnout. Tome, jaký je tvůj odhad? Čím by to mohlo být? Ložiska na klice. Třetí motor za poslední rok. A teď, když jste viděli, co se stalo, já jedu za Tomášem do Orliček, kde se potkám s Kubou a pokusíme se dát Legacy zpátky do kupy. Opět. Také, kdyby vás zajímalo, jak se to tak stane, že zaklepu tři motory v jednom roce a ne tak daleko od sebe, tak věřte, že zkrátka já ty auta nešetřím. Není to asi dobrý nápad nešetřit staré auta, ale já si myslím, že motor, který se mnou vydrží, tak to je ten motor, který já chci a ten budu mít navždycky. Jenom jde o to, jestli takový existuje. Nicméně, už jsme vymysleli zlepšovák, že se do auta dá lepší čidlo tlaku oleje, to znamená, že by se měla rozsvítit kontrolka mnohem dřív, než co má Subaru uvedené. Protože Subaru kontrolka se rozsvítí při 0,15 barech, což už je v podstatě nic, a když se vám rozsvítí kontrolka mazání Subaru, už je 100% pozdě. Takže upgradeujeme kontrolku, respektive čidlo, na jeden bar a uvidíme, jestli to bude lepší. Tak a já už se blížím pomalu. Ty podívejte na něj, ty. Už mu nestačila své dílna, tak zabral další. Jako můj Pugus ti přivez motoru, patrně na něj. Pugus. Jo, jestli zaklepeš tenhle motor. Tak jsi šmrtej, má 170 tisíc. A jiný už nemám. Jo, došly motory za karton. Jo. Za to nemůžu, to prostě nic nevydrží dneska. Dneska, no, ten starý motor dneska nevydrží. No to jsou takový ty řeči, že ty starý motory vydrží všechno. Jo, jo. Nepřežil ani jeden. Starý, na starým kole se naučíš nejlíp jezdit, no. Já myslím, že jezdit umím, ale ty motory to neumí. Takže vlastně které... všechny motory, které máš, jsou hlavní, to není tebou. Chceš říct, že snad to je mnou? Třetí motor ve tvém autě, nevím, čověče. To je jenom za poslední rok. Ale tenhle držák i tamhle ten plechový, takže 14 a to je tam. To je zase akademie, to tenhle týden jsem dostal další kšeft. Slečna chce vyměnit vejfuk na Peugeotu. Vypadá, že se zase zamilovala, že by si to chtěla dělat sama, takže já tam budu mít asi dvě Aničky. Budu tam muset pořídit školní lavice minimálně. Anička nesouhlasí, takže slečna má smůlu. Aničko, ale to by mohla být dobrá kamarádka. Ty Peugeoty, viď, furt. No, máš tu šestku taky, jo? Já mám 306 a pokud nám jdeme s motor, tak buď rád, že tady vůbec je. Můžeme to zvednout a zamontovat všechno ze spoda. Anička zase tam měla nějakýho toho obdivovatele. Obdivovatele. Komentáři. Tak si to pak přečti a klidně mu odpověz. Akce, střih, kamera, jedem. Nyní můžete vidět, jak měříme tlak oleje. Kolik měl ten starý, Tome? 2,5. Takže tohle je dvojnásobný motor? Na chvíli dvojnásobnej. Když ho dostaneš do ruky. To vystříhne roce. Ale jde pěkně. Jako takhle je tichej, no. To není to. Či by to chtělo počkat, aby se... Nic, nalejem vodu, nalejem vodu.
co o tom jedem? Jedem, zatím jo, zatím jedem, uvidíme jak daleko. Legáček zase zpátky v provozu. Takhle nezní moc špatně. To je docela dobrý. To je naprosto dobrý. Co myslíš, dobrý? Já si myslím, že super zatím. Tak jo. Uvidíme, jak dlouho. Tímto bych chtěl poděkovat Kubovi, Aničce i Tomovi a zbytku obce Orličky za neuvěřitelně rychlou výměnu motoru, protože od prvního otevření kapoty až po poslední zavření s novým motorem uběhlo přesně 6 hodin. V podstatě takový pitstop na výměnu motoru. V minulých dílech o tomto Legacy jste také mohli vidět, jak nás trápilo přehřívání motoru za určitých okolností. Mezičasem mezi tímto a minulým dílem Kuba stačil motor rozebrat a potvrdilo se, co jsme si nakonec mysleli, že je za problém. Fouklé těsnění pod hlavou. Od této události jsme zvládli ještě upgradeovat zámek centrálního zamykání, aby nedělal takovýto nelíbý zvuk. A jako poslední upgrade jsem zakoupil krásnou svinovací roletu do kufru. Jinak na aktuálním motoru mám v tuto dobu najeto asi 4000 km a s autem celkově 10 000. A vše vypadá zatím, že je v pořádku. Tak nám držte palce, aby to tak taky zůstalo.